nový národní rekord 3:02.66, ale tady už jsou připraveny dámy, které se poperou o první titul dnešního programu. Ano, máme tady 400 metrů překážek jen a finálový běh, který bude zcela jistě velmi zajímavý s ohledem na to, koho tam máme. Stina Trestová z Dánska, druhá z mistrovství Evropy do 23 let. Mimochodem její rodiče v 80. letech též patřili, na začátku 90. let patřili mezi nejlepší dánské běžce na 400 metrů překážek. Vedle je Emilia Ankievičová, polská reprezentantka, ta zaběhla letos 56.05. Sarasat Petersenová, to je velká favoritka, čtvrtá z mistrovství světa 2015. Zaběhnuto má letos 55.13, i když osobák je 53.99. Úžasný to čas. Lea Sprungerová, bývalá sedmibojařka, švýcarská reprezentantka, tady bude mít velkou podporu. Letos běžela 54.92. Mimochodem má letos nejlepší výkon z těch všech závodnic, které startovaly či startují ve finále. Vedle ní stojí Joana Linkivičová, vítězka Student Games, pak je tam Amelie Hamel-Tuyelová z Norska, bývalá též sedmibojařka, zaběhnuto má 55.79. Ayomide Floruncová z Itálie, bývalá nigerijská reprezentantka, ale už samozřejmě startuje za Itálii docela dlouho, je to jí teprve 20 let. No a Katarína Belanovičová, zajímavé je, že vyhrála v roce 2010 titul juniorské mistryně světa, ale vzhledem k tomu, že to bylo za nedovolené podpory dopingu, tak od roku 2010 do roku 2012 nesměla startovat. Tady už po těch dalších 4 letech startuje, letos zaběhla 55.59. Evropský rekord drží Julia Pečonkinová z Ruska, z Tuly z roku 2003, 52.34. Rekord šampionátu má Ruska Natalia Antiuková z Barcelony z roku 2010. Tak nějakých 55 sekund běhu nás čeká, nebo spíše závodnice, nás jen sledování toho, jak se jim bude dařit. A za pár okamžiků bude rozhodnuto, kdo je mistryní Evropy pro rok 2016 běhu na 400 metrů překážek žen. Tady z toho prvního záběru to vypadá docela vyrovnaně, i když tam Amalie Hamel-Tuyelová z Norska už stahuje handicap na Ayomide Floruncovou, jenže je to prostě čtvrtka a i hladká čtvrtka, stejně jako ta čtvrtka překážek se musí běhat především hlavou a je třeba správně rozhodnout cíly. Sarasot Petersenová se dostala už na úroveň Lee Sprungerové a Sarasot Petersenová bude zřejmě nejrychlejší v rámci toho výběhu ze zatáčky číslo 2. Pak také dobře běží Ayomide Floruncová z Itálie, nicméně Sarasot Petersenová tam zřejmě bude dřív, ano. O dva kroky je před Italkou a dánská reprezentantka Sarasot Petersenová se blíží do cíle. Velmi dobře zatahuje Jona Linkievičová, která je v tuto chvíli na druhém místě. O třetí místo bojuje společný síla Sprungerová a Ayomide do Floruncová. Lea Sprungerová je nakonec třetí. 55-14 a je to tak, že Sara Petersenová je tedy vítězkou. Joana Linkievičová na druhém místě, Lea Sprungerová je třetí, pak je tam Ayomide Floruncová na čtvrté příčce a za chvilku se tedy půjdeme podívat i na výsledky. Sezónní nejlepší výkon 55-12 pro Sarasot Petersenovou, takže titul mistryně Evropy získává tato závodnice. Nakonec 55-33 má Joana Linkievičová, 55-41 Lea Sprungerová. Na další závodnice čekáme, tam byla Ayomide Floruncová zcela jistě na čtvrtém místě, nicméně v závěru přespurtována právě Leou Sprungerovou ze Švýcarska. Takže ti švýcarští fanoušci, kteří tam byli připraveni s vlajkami a jich docela hodně a bylo jich hodně i přímo na trati toho půlmaratonu, který jsme sledovali už v dopoledních hodinách, tak ti budou mít velkou radost. Jinak tedy mi tady ještě pan připomíná první dánská medaile v rámci mistrovství Evropy, Sarasot Petersenová, tedy 55-12 osobák a tady dobíhající Polka a po ní Švýcarka a na úplný závěr, tedy závěr v rámci této čtyřice je Ayomide Floruncová 55-50, zabila si svůj osobní rekord, dosud měla o 0,4 horší výsledek, nicméně na medaili to nestačilo, Kaťana Belanovičová z Běloruska 56-10, pak je tam Amelie Hamel-Tuyelová, Stina Trestová a Emilia Ankievičová, druhá spolek na 8. místě.